No a já jsem Tak výsledek je pozitivní 1,86 promile, jo? Stejný jako byla ta první hechová zkouška. Nevím, neumím. Nevíte, jo? Nevíte, jak se to do vás dostalo? Nevím. Tak jste pil co teďka? Předpokládám, že jste požil alkoholický nápoj, když máte... Ano, jedno pivo v poledne. Poledne. Teď je ale za 5-4. Takže je mi to divný, že tam něco měříte takhle, no. A teď jako nevím, co se bude dít dál, včera jsem státní policie. Ano, dopravní policie, vy jste omezen na osobní svobodě a budete předán k dalším úkonům trestního řízení dopravní policie. No tohle, oni mě se mluví, dej mi nejsou, nebo já nevím. Necháme to na nich, jo? To já nevím, no. Takže já teď mám čekat. Ano. Dobře, dobře, dobře.